Okay. 2, 3, check. Takže jsme live. Dneska tady mám Radku, tak nechám na ní, aby vás přivítala. Radí. Jo. Na to. Tak jo, tak jsme rádi, že tady dneska jste s náma. Dnes je to třetí večer. Nevím, jestli jste tady byli i ty předchozí dva večery, tak pokud ano, tak už trošku jste asi s Mikem zapluli do toho, o čem on vlastně mluví, co je teďka to téma, téma té knihy, která vlastně zítra začíná její předprodej. A tak ještě krátce, co jsem zapomněla možná říct v neděli, když byl ten první večer, mě hodně zaujalo, že vlastně takhle, znám Majka jako člověka, který má rád rychlé motorky. Tak to musím, to musím tady znova nějak přednést. A taky taková zajímavost, kterou jsem vlastně úplně nevěděla, ale dozvěděla jsem se ji docela nedávno, že vlastně Mike má rád sekvoje, což jsou takový úžasný Ano. obrovský stromy, které teda v Americe jsou, u nás teda asi teda bych řekla, že nejsou, aspoň tady, kde bydlím já. A taky, že vlastně rád má takový vlastně bojový brazilský tanec, který se jmenuje capoeira. A ten vlastně kombinuje prvky tance s bojovým uměním a s hudbou, což je hodně zajímavý. A myslím, že právě to se hodně projevuje na tom jeho tanečním stylu, kterým vlastně on Boha chválí. Tak to je taková věc, taková zajímavost, kterou jsem ještě chtěla říct, na kterou jsem zapomněla v neděli večer. Tak jo, a dneska máme teda třetí večer, bude to možná i o tom, že budete moct klást nějaké otázky, tak jenom taková technická věc. Pokud byste se chtěli na cokoliv Majka zeptat, tak prosím, tady vpravo od vás je chat a prosím ty otázky tam, jestli budete teda nějaké mít, klidně napište. A já je potom buď já, anebo vy předáme Majkovi, uvidíme podle situace, jak se to vyvine a tak dále. Takže takhle to stačí, Majku, nebo... Jo, jasně. Přemýšlím, jestli by... Já jsem sdílel odkaz na Zoom link na vlastně na tomhle eventu události. V diskuzi to najdete. A je to taky na mém profilu. Když tak to ještě jednou budu sdílet na k tomu videu. Teď jsem sdílel to video. Takže, abyste se mohli připojit. A kdybyste měli nějaké otázky, připojte se, když se někdo nepřipojí, nemá někdo žádnou otázku, tak super, všichni jsou happy. a já prostě jenom budu vás uvádět do zakušení nebeského Otce jako každý večer. Takže sdílím dekon ten link. Takže třeba během půl hodiny se můžete napojit a jestli máte nějakou otázku nebo můžete přemýšlet o tom, na co se mě zeptat. A, tak jo. OK. Takže vítejte v třetím večeru. Určitě doporučuji zhlédnout ty dva předchozí večery. Poslední, no včera jsem se zapovídal na téma identity a myslím si, že to bylo velmi dobrý. A ten první večer to bylo s Radkou tady, takže klidně si to puste offline. Já to dám pak i na YouTube a tenhle ten večer je taky nahrávaný, takže kdybyste to nestihli, jestli musíte jít spát třeba, tak v pohodě. Zkuste si to pustit později. Tak jo, Radě, já jsem ti jenom vypl video, protože si myslím, že když si to vypnu, tak budu tam viditelný jenom já. OK, takže už je dneska to bude. Já jsem nadšený z dnešního večera, protože to je moje oblíbený téma o tom, jak vlastně otevřít nebeský portál. Jo, a hodně lidem vlastně vím, že to třeba moc nesedí, třeba mi i jakoby radili, že mám třeba přejmenovat ten název prostě a
A jako zkušený lidi, jo, mi to radili, jo, a to, já to jako neopravuju, ježko, jak je to slovo, cením si těch názorů, nebo takhle, jako, jo, že už že s tím souhlasím, že to není úplně český, ale je to něco, co určitě jakoby zapojí vaši mysl, jo. A o tom dneska chci mluvit, jo. Jak zapojit naší mysl, jak být jako dítě a jak otevřít nebeský portál. OK. takže nebeský portály, mně to jako zní tak, že prostě něco nadpřirozeného, něco, co je takový, jakoby, prostě nějaká energie, prostě zní to jako fantasticky, prostě. A jak jsem říkal, tak prostě musím použít svoji mysl na to, abych si to nějak představil, jako. A někdo si to může představit jako nějakou bránu třeba, nebo si to můžeme představit jako okno, prostě potřebuji otevřít nějaký okno, abych prostě viděl do nebe, nebo nějak vešel do nebe, nebo zakusil nebe, nebo otevřít okno, aby na mě to nebe nějak sešlo prostě, jo. A to, jak to začalo vlastně, tak začalo to tak, že jednoho dne se za mě Čak modlil a já jsem byl na službě v místech uzdravení. A byl to vlastně můj první rok, který jsem tady byl v Kalifornii v Redingu. Včera jsem o tom víc mluvil, můžete se když tak poslechnout o tom, kdo je Čak. A Čak na mě položil ruce a teď jsem modlil takovou zvláštní modlitbu. Prostě, a vypadalo to asi nějak takhle. Otče, ať Michal při službě se náhodou ztratí v nebeském portálu a nemůže najít cestu zpět. Ale já jsem si to jakoby okamžitě nějak představil prostě, jo. Okamžitě nějak jsem si představil tu bizární vlastně jakoby tu modlitbu nebo tu žádost prostě, ať se ztratím prostě v nějakém portálu. Tak jsem si to představil ve své mysli, jako jak by to mohlo asi vypadat. A začal jsem se z toho prostě strašně smát a byl jsem prostě z toho strašně jako ve svobodě. A to vlastně najednou jakoby, jak víc a víc, co jsem si to jako představoval, tak najednou víc a víc jsem si to už pak nepředstavoval a najednou jsem prostě tam nějak byl prostě, jo. A najednou jsem prostě si říkal, Ježkovi, jak prostě najdu cestu zpět z tohohle stavu, jakoby bych to mohl říct česky, záchvatu smíchu. Prostě jsem si říkal, to jak najdu cestu zpět z toho, abych se přestal smát a abych mohl začít sloužit prostě. A pak mi došlo, ty jo, hele, ta služba prostě není o tom, co jakoby odpracuju. Vůbec to nezávisí na tom, na mý schopnosti, na mém výkonu. Jo, a to úplně boom, prostě, úplně zboural tuhle ideologii, že prostě když sloužím, tak musím prostě na 100% dát ze všeho svého nejlepšího, prostě musím dát jako lidem, aby prostě zakusil nějaký nebe, nebo aby zakusil uzdravení, jo. Takže třeba my jsme se modlili prostě za uzdravení. Tam k tobě přijde člověk, který prostě, já nevím, na vozíčku a teď prostě na to koukáš. A ta realita je, že jakoby, no, co jako můžu já udělat prostě, jako, ale člověk prostě se dostane víc a víc do svojí mysli, víc o tom racionálně přemýšlí a víc si pak myslí, jako no, tak já mu to musím jakoby nějak prostě vypetišnovat, prostě musím to nějak vybojovat prostě, ale když se ztratíš prostě v nebeském portálu, tak najednou jakoby tě to netrápí, jako, co musíš prostě, jakoby netrápí tě tvůj výkon, prostě tě netrápí, nebo to, co bys měl jako teoreticky jako předat jako práce, že jo. No, takže už to není práce a je to prostě volnost a je to podle mě jakoby ten nejlepší stav, kdy někomu sloužit prostě. No, když vlastně jsme
máme to vnitřní přesvědčení, já jsem o tom taky mluvil. To vnitřní přesvědčení vlastně, že to není o mně a že on je mi blízko, teď ho můžu zakusit a teď ten člověk přede mnou ho může zakusit. A prostě jak to není o mně, tak ze mě spadne prostě spoustu kila závaží. A není to pro mě jakoby pravidelný, že bych jako sloužil a prostě bych byl v záchatech smíchu, jako. A to jenom, abych to uvedl na pravou rovinu, ale prostě tyhle ty momenty, a dějou se, jakoby, jo, ale tyhle ty momenty prostě mi dovolej vyjít prostě z té schránky a z těch okovů a dovolej mi prostě se naučit přemýšlet vlastně jako dítě, jo, a přemýšlet prostě tak, že to je jednoduchý. Děti prostě já mám dvouletou dceru skoro za pár týdnů. Ta jakoby nepřemýšlí prostě, jak si hrát, nebo prostě, jak to bude složitý, prostě, jo, ale prostě jako dítě to nějak dělá, jo. A když prostě chceme zakusit nebeského otce, tak co jsem zjistil já, je, že často jsem to overthink, jo? Overthinking. Prostě jsem víc a víc jsem myslel víc, no, jsem to víc racionalizoval ve své hlavě a dělal jsem to víc složitějším, než jaký to je. A ta podstata toho být jako dítě, což je založený jakoby na duchovním principu, jo, je to duchovní princip. Jo, ten pomazaný Ježíš nám řekl prostě, buďte ti, co vejdou prostě do nebeských bran, do Božího království, jsou ti, kteří prostě jsou jako děti prostě, jo. A pro mě to znamená, OK, chci přemýšlet jako dítě, jo. V prvním korinském se říká, že my máme mysl Kristovu. Pavel, jeden z apoštolů, říká, máme mysl Kristovu. Založil to na tom faktu, že jsme nový stvoření. Prostě, jo. A to znamená, že já mám posvěcenou mysl. Prostě, jo. Že už to není ta mysl, třeba, kterou jsem měl, než jsem byl to starý stvoření, jo, což je prostě člověk, který duchovní bytost, která neučiní vlastně toho pomazaného a nebeského otce jako svého vůdce a bossa, prostě guru. Prostě potřebuji učinit svého nebeského tatínka jako toho, který je vládcem života. A on ve mně vdechne život, vdechne ve mně novýho ducha a to znamená vlastně nový stvoření, že jsem se jakoby nově narodil a to znamená, že já už nemám zvrácenou mysl, jo? A často jsem jakoby bojoval s tím, že no, mám vůbec jakoby používat svoji mysl, když se modlím, protože, nebo když se nějak jakoby snažím připojit k nebi, protože mám pocit, že moje mysl je zvrácená, prostě, jo? A myslím si, že to je taková lež, prostě, do které se nás ďábel snaží jako uchytit. Lež to je proto, že už prostě nejsme starý stvoření. Když jsme nový stvoření, máme novou mysl Kristovu, můžu prostě přijmout 100%, že já mám posvěcenou mysl. Takže ji můžu použít a měl bych ji použít. Moje mysl je totiž velmi silný nástroj a část toho, kým jsem, jo? Je vlastně tak silná, že když se zbudím, tak vlastně se můžu rozhodnout, jak prožiju svůj den a fakt ho tak prožiju. Jo, když stanu z postele a řeknu si, dnešní den je úplně, dneska to bude těžký, prostě, jo, dialog prostě se mi odehrává, jo, ale když stanu z postele a probudím se s tím, že dneska bude dobrý den, dneska zažiju nebeského otce. Jo, třeba už 10 let se ti může stát, že chceš prostě zažít nebeského otce, jo, a třeba se to neděje. A chci tě pozbudit,
zkus se prostě rozhodnout, že třeba staneš z postele a řekneš si dneska prostě to pro ně bude jednoduchý napojit se na nebeskou atmosféru a zažít nebeského otce. Prostě. A já mám k tomu jeden příběh, který bych vám řekl, ale ještě k tomu rozhodnutí vlastně, jo, můžu si třeba rozhodnout radost prostě, jo, místo toho, abych se rozhodl pro negativismus, jo, navzdory těm okolnostem. Můj kamarád Jan je v tom velmi dobrý, jo, že kolem se dělou prostě, se mu třeba rozbilo auto, který prodal prostě a ti lidi mu prostě napsali z někde z 1000 kilometrů, že si pro ně musí přijet a se tomu zasmál prostě a jel si pro ně a přivezl zpátky prostě. Jo a nedal se prostě tomu negativismu, prostě to je úplně jako to je úplně deal breaker, prostě to mění všechno prostě, jo. A takže vlastně se můžu rozhodnout, můžu upnout třeba i moji mysl, můžu zaměřit svoji mysl na to, na usnímavého otce. Jo? Když já jsem mluvil o tom, jak vlastně svrhnout náboženského boha, pokud se třeba nedaří, jedna z věcí, třeba co ti může pomoct, je, že místo toho, aby se zaměřoval na to, jak má třeba nesouhlasný pohled, nebo jak se zamračený na tebe hledí, když například se ti něco nepovede, tak se zkus zaměřit na to svoji myslí, upni svoji mysl na to, že je usnímavý a že je v dobrý náladě. Jo? A to je prostě, to změní věc, jo? Když upneš mysl na to, že on je v dobrý náladě, teď prostě. Teď má dobrou náladu, prostě. Teď se na tebe dívá a je prostě nadšený z tebe, je v dobrý náladě. Někdo mi zvoní na barák, zajímavý. Kdo by to mohl tak být? Tak si budu muset počkat. OK, takže já jsem říkal, že bych uvedl příklad. Já jsem jednoho dne sloužil jedný starší paní, prostě, nebo no, vlastně ne, nebyla starší, prostě paní v Čechách a ona chtěla zakusit setkání s otcem. No, a přišla za mnou a prostě měla slzy v očích. A vyprávěl mi o té prostě touze, nenaplněný touze, prostě se setkat s nebeským otcem. Podobně, jak jsem se to setkal, jo, protože už třeba znám moje svědectví. A z toho příběhu to znělo tak, že několik let se žene za takovým navštívením a nezakoušit. A věřím, že si mi jako něco předal prostě jakoby modlitbou, jo, ale cítil jsem, jakoby, že prostě oklamaná náboženstvím. Že skončila v té pasti prostě toho nedostatku a nehodnosti prostě, jo, že si myslí, že vlastně není hodná toho třeba, jo, zakusit. A může stát, že prostě, když jsme v tom nastavení, když upneme svoji mysl na to, že nejsme hodni nějak to zakusit, nebo zakusit prostě nadpřirozeno, tak se může stát, že prostě nikdy nezačneme přijímat ty věci. Já nemůžu nikomu slíbit, prostě, že když si přečte moji knížku, nebo když si zhlédne všechny ty vlastně navštívení, že mu Ježíš nějak fyzicky vyjde do pokoje prostě ale třeba jo. Jo, třeba jo, třeba prostě chce někomu vyjít do pokoje. Kde to záleží vlastně na naší mysli, že? Třeba to chce pro tebe udělat, jo? Ale myslím si, že jde o to se přestat namáhat, prostě. Přestat namáhat ze svých sil prostě, ale a začít očekávat, prostě zapojit svoji mysl a začít přijímat jako dítě. To nestavit prostě mu limity, jo? Já v zásobě vlastně chci vytvořit prostředí, kdy vlastně moje víra a očekávání k tomu zakusit nebeského otce a přijmout od něj se může stát teď prostě, jo. A že můžu, já chci vlastně žít tak, že otec, nebeský otec, on slyší moje modlitby a už je vyslyšel. Prostě, jo. Nebrání mu to
nebrání mu prostě to, jak velký třeba jsou. Onu, že prostě by se šel akorát třeba nějaký načasování prostě neměl, kde by to jakoby ještě nějak uvolnil. OK. Rádi, můžeš otevřít mikrofon, jo? Ano. Řekni mi jenom, jak na tom jsme. Jako otázka Napravo. tady žádná není, tak nevím, jestli někdo teda by se chtěl třeba připojit. Vidím tam nějak, že nás někdo sleduje, ale otázku tu teda žádnou nevidím zatím. OK. Pohodě. Tak jo, já budu rád pokračovat. No, jsem chtěl vědět, kdybyste nějak chtěli cokoliv, tak se můžete připojit. OK. Já ti zase vypnu. To už se zvedla. Super. OK. Proč vlastně mluvím o zapojení jakoby naší mysli? Protože když zapojím svoji mysl a můžu jakoby říct svoji představivost, jo? Že pro mě jakoby to není problém, možná to pro někoho je problém, jakože když řeknu slovo představivost, že si jako člověk může myslet, jakože ty mi říkáš, že bych si něco vymyslel? Ne. Prostě, jo, to není to, co říkám. Prostě, jo. Neříkám, aby si něco vymyslel, ale říkám ti, aby si zapojil svoji představivost s vědomím, že máš posvěcenou mysl, že máš novou mysl, prostě, jo. Mysl Kristovu. Každopádně, když vlastně, jakmile já jsem vlastně dokázal zapojit svoji mysl, tak to odstartovalo nějaký encounter, jo. Když jsem prostě byl v těch místech uzdravení a Čak se za ně modlil, tak když jsem zapojil svoji mysl, tak to něco začalo. Prostě, odboralo to ze mě prostě ty moje zkušenosti, prostě jak to má být, jak se má člověk modlit prostě řádně, nebo jak má člověk sloužit. A použití mojí mysl prostě použití mojí mysli mi pomohlo dostat se k nebeským navštívením. A teď se dostanu k tomu, proč jsem pojmenoval tu knihu Otevřený nebeský portál. No, já jsem prostě jednoho dne právě potom, jak jsem přišel z tohohle, tak jsem si řekl, OK, abych se nějak jako posunul v tomhle tom, tak já prostě chci být trošku jakoby bláznivý tak, že prostě začnu používat svoji mysl jako dítě a říkal jsem si, OK, co by děti jakoby použili? No, třeba děti by nakreslili něco prostě, jo. Říkal, OK, co kdybych prostě začal kreslit portály prostě, do vzduchu prostě. Tak jsem si vzal jako prst. Takhle jsem začal nad sebou kreslit portál. Prostě, jo, a říkal, OK, tady je prostě portál, tady je nějaká dimenze, prostě, kterou teď otevírám. A bum. Prostě, teď jsem to otevřel. Si můžu představit, že otevřu dveře prostě, v okno. A teď prostě na mě spadne prostě nějaká nebeská prostě atmosféra. Prostě, jo, začnu teď cítit lehčí, svobodní. Zapojil jsem svoji mysl, začal jsem si to představovat. Opomenul jsem od toho, že to není jakoby třeba racionální. A řekl jsem si, OK, budu přemýšlet jako dítě. Můj intelekt, moje vážnost prostě zmizela prostě. A to byl můj cíl prostě, abych se odpojil od svého intelektu, abych to nesnažil se prostě vysvětlit prostě. A řeknu vám třeba,
já jsem toho začal dělat víc a víc, prostě, a třeba u sebe sám, když jsem byl v pokoji. Ale řekl jsem, co se mi jednou stalo, prostě jednou jsem to vzal dál, udělal jsem, risknul jsem to a jednou jsem šel s kamarádama, jsme šli po ulici a měli jsme prostě jakoby naději, že prostě lidi nějak zakusí nebe a že chceme uvolnit nebe. Jo. A tak jsme viděli nějakou partu prostě dvou, tři lidí a pozdravili jsme, přišli jsme k ním a jednoho toho kluka se po chvíli jako by ptám, hele, chceš zakusit prostě nebe, jo? A on říká, OK. Jo, běž domů a modli se za mě třeba, nebo tak nějak, to je 90% lidí. Ale já si říká, hele, co kdybych prostě tě na tebou otevřel portál? A on kouká, jak, cože? On se mluví, že jo? Jako přemýšlení takhle jako dítě, vyvede prostě nás z těch vlastních jakoby standardů, jak věci mají být, prostě z toho intelektu a připraví nás na to, že se může stát cokoliv. Tak já jsem mu řekl, OK, dej ruce před sebe, jakože něco přijímáš. A takhle jsem na ně začal kreslit portál. A říkám, OK, až budeš připravený, tak natáhni ruku a otevři to okno, otevři ten portál. A na ně kouká, jako OK, co se děje? Pak natáhl ruku a zatáhl za to otevřel. A v ten moment prostě on začal říkat, ty vole, mám nějakou husí kůži, prostě, co se to děje, prostě se cítil nějak zvláštně, prostě, jo, třeba pocitoval nějaký teplo prostě na prsou. A říkám, no, to je prostě nebe, to je nebeská atmosféra, kterou si ty otevřel, prostě, jo. Ty jsi to udělal. Tak to možná může být dobrá výzva pro vás, jo, když byste chtěli třeba experimentovat, jako experimentovat, zkuste si prostě třeba najít nějakou oběť a můžete to zkusit, prostě, jo, víte, co se stane. Jo. Já nezaručuju, jako, co se může stát. Člověk může prostě najednou zažít uzdravení třeba, nebo nějaký navštívení, jo. Někdy právě je naše mysl zaseknutá prostě. Dokud právě nezačneme vidět ty barvy prostě toho dětství. Dokud nezačneme zkoušet prostě být jako dítě, prostě být v radosti prostě, jo? Abychom vlastně znovu oživili tyhle barvy toho dětství, tak často potřebujeme nějaký intenzivní období, kdy se učíme aktivovat svoji mysl. To jsem dělal já. Pokaždý vlastně, co jsem nějak třeba nakreslil nějaký ten kruh nebo portál, tak jsem si řekl, OK, já prostě přijmu jakoby vše, ať už to prostě je nějaký ticho, prostě třeba nic jsem třeba pomyslně nepřijmul, jakoby, jo, ale věřím tomu, že prostě OK, když tomu dám víru, tak prostě nebeský otec to použije a prostě pokaždé něco přijmu. A začal jsem přemýšlet, OK, já můžu buď myslet tak, že nad sebou kreslím prostě kruhy jako blbeček, anebo můžu přemýšlet tak, OK, já nad sebou kreslím kruhy, portály prostě a věřím tomu, že po každý, co to udělám s vírou, tak nebeský otec přijde prostě, použije si. A to je stejný prostě, když na někým uvolňuji prostě nějaký navštívení nebo uzdravení, tak můžu buď věřit prostě, že OK, já jsem se předtím modlil nebo uvolňoval prostě nějaký uzdravení a nestalo se to, tak se to asi nestane, anebo můžu myslet tak, že OK, uvolňuji uzdravení, uvolňuji nějakou energii, nějakou radost prostě třeba, nebo pokoj
a prostě se to stane. Prostě moje dekorace a to, co uvolňuji, je prostě mocný a je to efektivní, něco to dělá, něčeho to docílí, jo. A já jsem zjistil, že ono to je fakt reálný. Je to až tak reálný, že třeba se tím může stát, že třeba prostě náhodou jdeš a náhodou vstoupíš do portálu nějakého člověka. Ten člověk třeba ani nevěděl, že otevřel nějaký portál. A já to takom hodně, jakoby, baví mě to, jakoby, mluvím o portálu, protože třeba to někoho pobuřuje a mě to třeba baví, jo. Ale může se stát, že třeba někdo otevřel portál nějaký deprese. Třeba se kolem nějakého člověka a najednou se začne cítit prostě těžký, prostě depresivní. Prostě, jo. Se může stát, že ten člověk prostě něco uvolnil, jako, jo, když do toho vešel. A tak proto říkám, že to je tak reální, protože věřím tomu, že to znáš, to, že jsi třeba vešel někam třeba do nějaký jakoby komunity lidí třeba, nebo s nějakým kamarádem, najednou se začal cítit prostě nějak, jo. A to znamená, že ten člověk mohl něco prostě otevřít, něco uvolnit. A stejně tak ty máš moc tohle z toho udělat. A samozřejmě jakoby udělat to, že prostě uvolníš prostě nějakou nebeskou atmosféru. Ať už je to prostě Boží přítomnost, nebo svoboda, nebo pokoj prostě. Tak ty máš tu moc to udělat. A máš moc experimentovat. A máš povolení experimentovat, jo? A hlavním aspektem si myslím je nebrat se moc vážně prostě. Překonat ten pocit spojený s tím, že pro setkání s nebeským otcem musí být nějaký ideální střed duchovních podmínek, jo? Což je něco třeba, čemu jsem věřil, nebo třeba i ta sestra, ta paní, za kterou jsem se modlil, třeba si myslela, že no, já musím jakoby udělat spoustu věcí, aby prostě v nějaký podmínce, aby se tohle stalo prostě, jo. Třeba se to nestane, než mi bude 60 let třeba. Někdo si to třeba může myslet. No, já jsem mladý, prostě nebeský otec navštěvuje prostě jakoby lidi, kteří prostě jim je 40, jo, prostě nebo tak. Takže neber se vážně, překonej pocit spojený s tím, že musí být nějaký ideální střed podmínek a pokud musíš, tak se ztotožni s tím, že jsi vyvolený. Prostě, jo, a ty jsi ten, pro kterýho to chce otec udělat. Když vlastně vystoupíš ze své komfortní zóny, začneš riskovat, prostě nějaký experimentovat a tak věřím tomu, že začneš zažívat to vědomí, prostě ty otcovy přízně, jo. Že třeba, když nemáš pocit toho, že nemáš ten pocit, že máš přízeň otcovu, tak začni prostě zkoušet nějaké věci a uvidíš, jak se ti začne budovat sebevědomí syna, prostě, jo, protože nebeský otec se rád přizná prostě k tomu a uvidíš, že máš jeho přízeň. Takže jak se vám to líbí zatím, mě zajímalo. No. Chtěl bych říct, že když si to jakoby uzavřu myšlenkou, že vlastně když budeme žít, nebo když budu žít nějak ve strachu a ve lži z toho, že moje mysl je nějak zvrácená, nebo nějak prostě je to pro ně moc složitý a nestane se mi to. A nelze se vlastně spolíhat na to, že nějak nebeský otec si použije moji mysl třeba. Tak se minul prostě spoustu příležitostí k tomu vejít do nějakých portálů, které můžou změnit prostě celé dění všeho, prostě mýho dne třeba. Jo. Potřebuji se vlastně naučit, jakoby, jak svoji mysl použít a proč ji použít.
moje mysl, nebo naše mysl, nás může okamžitě vzít do setkání se s otcem. Takže experimentuj, pozbuzuj tě a přepni se do polohy přijímače, prostě, jo, jak máš. Jak jsou třeba antény, tak ty pořád něco přijímají, tak třeba si zkus představit svoji myslí, že jsi anténa. Jo, prostě osvoboď se od toho, že to musí být nějak vážný prostě. Jo, nemodli se vážný modlit. Prostě. Proč? Zkus třeba zaexperimentovat tak, že třeba tvoje další modlitba prostě bude vypadat jinak. A začni očekávat, že otec se s tebou chce setkat nadpřirozeným způsobem. A ty jako syn máš to privilegium dostat to, co pro tebe bylo připravené, tak jdi a vezmi si to. Amen. Tak jo. Jdi a vezmi si to. Díky za to, že jste se mnou tady byli poslední tyhle 3 dny. A zítra se těším, že začne předprodej. A myslím si, že udělám bonusový video zítra, budu bonusový live, kdy budu live a ukážu vám trošku, o čem ten předprodej je. A jenom krátce teda, předprodej bude běžet 30 dnů, je dostupný na stránkách pointa.cz a nebo do Google můžete dát jenom název té knihy, třeba Encounters, Otevři nebeské portály, Michal Vadlejch, kdybyste to jinak nedokázal najít, ale já budu sdílet ty odkazy na tu knihu všude možně, tak to snad neminete. A můžete si v předprodeji koupit knihu a podpoříte tak vlastně to, že tu knihu vydám. Jo, protože to není výdej ty knihy ještě, ale vlastně je to crowdfundraising, se to jmenuje. Kdy vlastně já vás potřebuju, já tě potřebuju k tomu, aby si tu knihu předprodal. Prostě k tomu, abych ji mohl vydat. Jo? A mám tam různé odměny. Je tam nějaká třeba 10% sleva, pokud třeba potřebuješ prostě že ti to třeba nemáš prostě ten měsíc dost peněz nebo tak něco, tak těch tam pár bude a pak tam taky nabídku toho, že si mě můžete pozvat třeba do vaší prostě skupiny, se scházíte někde, můžete si mě tam pozvat a já se tam s váma budu, se tam s váma setkám online teda, protože jsem v Kalifornii. A taky tam mám osobní setkání přes Zoomy. Tak jo. Takže rádi, jak na tom jsme. Psal ti někdo někam, nebo možná jsem Nikdo teda někde. nikam nepsal. Můj bratranec se mě ptá, jestli se někdy plánuju vrátit do Čech. Dík za otázku, bratranče. To Tak taky já možná se... otázka, kterou bych ti položila, Majku. Já se jako do Čech vrátit plánuju, jako, ale nemám jakoby úplně jasný plán v tom, jestli tam jako budu žít nebo ne. No. Zatím žijeme tady prostě v Americe a aspoň na další 4 roky to tak bude. Si myslím, protože máme víza na 4 roky ještě. A takže... Promiň, že ti nedokážu říct úplně přesnou, jasnou odpověď, no. Okay, je tam nějaká další otázka, nebo ne? Není tady napsaná otázka. Ale já bych se možná klidně zeptala, jako, jaký to je prostě pocit dodělat takovou práci velkou a vlastně teď Jako ji, práci. no myslím tu knihu, protože ta kniha to je Jo. docela velká práce. Jaký z toho teďka máš pocit, prostě když se to vlastně Jo, tak. podařilo, už je to těsně před tím vykopnutím a
vlastně ostatní se budou moci jako nějak tímhle způsobem vlastně seznámit s tím, jakou cestou si šel ty a možná je to bude inspirovat k tomu, že i oni budou hledat nějaký nový experimentální možnosti, jak prostě vlastně hledat to, kým jsou oni a dejme tomu, kým je prostě Bůh, jo. Tak to mě zajímá, jaký je to pocit. Ale z toho jsem fakt nadšený a nemůžu se dočkat na to, jak prostě na to lidi zareagujou, jo, protože si myslím, že jako není knížka taková, jakou jsem napsal já, prostě každý jako je jedinečný, že jo, takže to je jasný, ale stejně si myslím, že jakoby Čechy neznají úplně tohle to vlastně, to, co si dovoluju jakoby napsat, jo? To, co si dovoluju prostě jako přinést. A myslím si, že to hodně lidí uvolní prostě. A i kdyby prostě jenom to přineslo to, že prostě jeden člověk bude víc prostě radostnější a začne víc přemýšlet prostě lépe jakoby o sobě, nebo tak, jak prostě o něm přemýšlí nebeský táta prostě a i kdyby jeden člověk začal vidět prostě nebeského tátu prostě tak, jak a takový, jaký je, prostě tak prostě mission accomplished, no, mise splněna. Ale jsem i z něčeho, co jsem strašně nadšený, je to, že to může se teda stane k lidem, kteří nejsou jakoby v kruzích, ne nutně jsou v kruzích jakoby takových těch jako běžných, ale jsou třeba jako v kruzích, jako jsou třeba právě buddhisti, nebo jsou v kruzích prostě nějakých experimentálních lidí, jo? Protože já rád právě používám to slovo experimentální, protože je hodně lidí v Čechách, kteří experimentují s různýma věcmi, třeba s drogama experimentují a chtějí prostě navodit nějaký stav, jo? A tenhle ten jako encounter, to, o čem mluvím, tak to jsou prostě stavy, který nenávodím prostě škodlivýma látkama, ale navodím je prostě ze stahu, z mýho stahu s nebeským otcem. A to je pro mě jakoby průlomový, že tímhle ti lidi třeba co experimentují různě, tak jako s různýma věcma, tak si myslím, že třeba najdou jakoby nějaký autentický a reální věci a třeba jim momentálně, na moment jim třeba pomůžou, ale myslím si, že jakoby je spíš vezmou do smyček a do cyklu prostě, který je spíš jako spoutaj a spíš jakoby je přivedou do otroctví, než do svobody a do svobody syna, prostě do svobody synovství. A ta radost, kterou mám z toho, z té mojí zprávy, je, že není to o karmě, není to o tvojí karmě, nebo si to nějak zasloužit prostě a není to o nebo to jakoby, co doufám, je, že ti to uvolní jako čtenáře prostě z toho, že už nemusíš vybojovat nic prostě, že to je takhle dostupný prostě zdarma teď. Jako tam ta výzva. Takže tak. Jako máš velkou ambici naučit Čechy, aby dokázali přijímat bez toho, že Ano. by za to museli něco dát? To je ono, co? To je To otázka je... paradigmatu toho, jak obvykle přemýšlíme. To je možná právě proto, že ty seš teď jinde v jiném prostředí a vlastně máš tam tu možnost rozšířit svůj obzor toho právě, jako jakým způsobem vlastně můžeme přemýšlet o duchovních věcech a to já vidím jako velký přínos, no. A díky za tu pokoru, jako taky tvojí, jo, že sice je to velmi odvážný, co říkáš, ale jako cítím z toho tak jako takovou prostě jako pokoru a vlastně radost, to, jak jsi řekl, že i kdyby jeden člověk jako přijmul a byl radostnější, takže to jakoby je dost. Proto jsem se ptala na tu práci, jaký to je pocit dodělat takovou vlastně jako velkou práci, jo. Sepsat knihu prostě a
nějaký dát k dispozici. Tak jo, já se na to moc těším, no, že to Jo, prostě vyjde díky. v češtině a budeme se moc k tomu nějak připojit a tak. Jo, bylo to pro mě i v něčem těžší to psát v češtině. A takže to je víc otevřenější, víc. Člověk do mě viděl, že jsem tam byl fakt zranitelný na těch stránkách ty knihy. A i tady takhle, jo, že spoustu lidí se nemůže vzít, jak se říká, do pusy. Jakože, jak to říct. Tak No. to je každýho pak vizitka, že jo, koho si bere do pusy. Tak. Ale jako rozumím tomu tak, že prostě se chceš podělit o něco, co jsi sám nějak vlastně objevil. A neříkám, že každý máme stejnou cestu, nebo to můžeme dělat stejným způsobem, ale rozhodně třeba pro mě to je docela velká, nebo docela, je to fakt velká inspirace, nejen, že experimentovat a zkoušet nové věci, ale opravdu nějak vlastně znova zažívat takovou novost vlastně vztahu třeba fakt jako k Bohu Otci a takový objevení vlastně jako té nový tváře, jak ty jsi řekl, tu usmělou tvář, jak jsi viděl, tak to je pro mě moc jako hezký slyšet a takový inspirativní, že Bůh fakt má pro nás úžasný způsoby, jak nás přitáhnout k sobě do nějak do své lásky prostě. Tak z toho mám dost taky. Jo. Staneme se, nebo stáváme se, každým dnem se stáváme tím, na co hledíme. Jo, když hledíme na usměvavou tvář nebeského Otce, tak se víc a víc stáváme a podobáme se té tváři. Prostě, jo. A když víc a víc hledíme na třeba na zprávy, které třeba jsou nějaké dobré zprávy a třeba jsou nějaké negativní zprávy, víc a víc na to hledím, víc a víc se tím budu stávat. Víc a víc budu o tom povídat, víc a víc budu si stěžovat a stanu se člověkem, který si stěžuje. A nebo se můžu rozhodnout se víc a víc dívat na dobré zprávy, jako je třeba tahle dobrá zpráva. Prostě, že jsme duchovní synové a dcery, máme posunou mysl. Takový zprávy, takový má se jakoby kromit každým dnem. Tak jo. Díky. Tak já děkuju. A děkuju taky těm, kteří si to kouknou offline třeba. Tak jo, zdravím vás.